Na českých silnicích dnes vyhašly 4 lidské životy. 2 smrtelná dopravní nehody zaměstnaly v rozmezí několika málo hodin záchranáře v Pardubickém kraji. U Moravské Třebové zemřel po nárazu do stromu řidič. Jeho 3 děti se vážně zranily. A za pár minut u Podhořan u Ronova podlehl rozsáhlým zraněním motorkář. A umíralo se i na jihu Moravy nebo u Kadaně. Další křížky vyrostou u silnic. Tyto záběry jsou od Moravské Třebové. V tomto autě, které narazilo do stromu, zemřel 35letý řidič. Byly 3 osoby ve vozidle, 1 osoba mimo. Jde o rodinnou tragédii. 14letý syn řidiče je ve vážném stavu. Stav druhého 13letého chlapce lékaři vyhodnotili dokonce jako kritický. Nejmladší dítě je stabilizované. Tady je horizont, že tady je kopec. Trasu jsme si projeli. Jedná se o rovinku. Pokud jede řidič pomalu a ve svém pruhu, nic by se nemělo stát. Zatím to vypadá, že muž šlápl na plyn. Pravděpodobně nepřizpůsobil rychlost jízdy. Další smrtelná nehoda se stala za 2,5 hodiny na druhém konci kraje, a to u Podhořan u Ronova. Bohužel na místě svému zranění podlehl 46letý řidič motocyklu. Vyšetřování srážky jen tak neskončí. Zatím to vypadá, že motocyklista a auto současně předjížděli jiný vůz. Policie zjišťuje, kdo manévr započal první. Přesná příčina této dopravní nehody je předmětem dalšího šetření. Muž za řídítky vlétl do lesa, za strojem se pak zavřela zeleň. Necháme to vyndat. To číslo nemusíte. Aby se policie k motorce dostala, museli pomoci motorové pily. Další smrtelné nehody se staly u Bílovic nad Svitavou a v Kadani, kde se střetlo auto s motorkou. Petr